Máli být cokoliv uděláno s vervou a nadšením, musí v tom být alespoň trochu mladé krve. A tady je jí dost. V Raštěvicích na Strakonicku mají na zachování starých tradic zásluhu převážně mladí lidé. Je masopus. Průvod klasických figur a masek pochází s ženkem a nevěstou počáru všech nastavení ve vesnici. Vše je dovoleno a za všechno se platí. Vše, co se snad stane, je umluveno předem. Nikdo nebude vynechán ani ušetřen. Košár a hodně se dnes vidí málo kde, ale i masopust se musí modernizovat. Osobitý představitel masopustní bezpečnosti pečlivě pokutuje každý projíždějící vůz. Pokutují paragon, účtenka, hospody. Žijící nebo štandardní kořátky. Kdo kořátku nemůže, dostane run. Někdo se je rozhodlí, ale není to nic platné. Zaplatit masopustu musí každý. Ujišťuji vás, že sady jsou pravé. Tady někam začou vždycky na závázu, nebo v danou. Nevím to přesně, ale rozhodně je to pěkná ruka. Asi mi budu to léčit. Tady je dobré, že někdo dbá a odpovídá za pořádek. Schovává se, vezme masopust dřevík a prchající ho zatyče. Kuchyni, pechvíry, kurníku, kdekoliv. Jak je vidět, lečí se všude.
na vysoké úrovni.